abych zabil další 4 ovce. Nezapomněl, že mě přitom skoro pokousal, když jsem ho zaháněl. Je to největší vlk, jakého jsem viděl. Slyšeli si ale toho anděla, co pak o takovou podívanou chceš přijít? Vždyť to může být nový král. Král, nekrál, naším úkolem je hlídat stáda a ne obchovat nějaké děcko. Co kdyby se dnes v noci vlk vrátil a napadl znova naše stáda? Proč by nám to ti anděle ale říkali? To určitě chtějí, abychom tam zašli. Co se hádáte? Samozřejmě, že stáda nemůžeme nechat bez dozoru. Poprosíme sousedy, aby nám naše stáda dnes noci. A to tam chcete přijít s prázdnýma rukama? Narození toho dítěte nám přijdou oznámit samotní anděle. A vy si tam chcete zajít, jen tak se podívat. Když už tam půjdeme, musíme mu něco donést. Jo, ale co? Vždyť nemáme skoro nic. Co tady z paství chceš donést? Teď jsme předevčírem stříhali ty 4 ovce, co se mají prodat. Máme ještě stále tady u sebe. Zlevně se nechá udělat krásná teplá přikrývka. Taky jsme dnes pekli chleba. Ten se určitě bude hodit jeho rodičům. Chlebem nikdy nic neskazí. Taky můžeme vzít mléko. Ovce teď dohodně dojí a ani ho nespotřebujeme. Jen aby jsme ušli, jsem hrozně nedočkal. No nevím, vždyť je to prý budoucí vládce, aby jsme ho neodekli. Ale jdi, vždyť se mu jdeme poklonit, neseme mu dary. To nevadí, že jsme chudí, dáme mu to, co máme. No, uvidíme. Já jsem docela zvědavý, co je to za dítě. Jak by vypadalo, je to normální malé dítě jako každé jiné. Už toho nechte a zbalte věci na cestu a dary. Do Betléma je to docela daleko, tak musíme dělat, aby jsme ráno byli zpátky a mohli už normálně pást.